Jsem rád, že se zde opět po roce shledáváme, abychom si připomněli, že Vánoce už jsou za dveřmi. Abychom si odpočali od toho předvánočního schonu a nechali na sebe působit atmosféru Vánoc. Vážení hosté, milí rodiče, také já bych vás chtěla pozdravit jménem nás, žáků. Jsme rádi, že můžete tu dnes být s námi. Moc jsme se na vás těšili a taky se připravovali. V minulých dnech školu provonělo pečení perníčku, třídy pilně vyráběly malé vánoční dárečky, které si dnes můžete koupit. Taky jsme nacvičili vánoční koledy a básničky, abychom přispěli k té správné vánoční náladě. Srdečně vás zveme k jejich poslechu a přejeme dobrou zábavu. Dnes se vám
sloupčku, na důl, na dvůr, na kočku. Sníh se sype jako cukr na mandlovou váročku. Začala tichá bílá noc, už je pár dní do Vánoc. Táta se nám kapříka do vánoční hody. Domů tému kotíku ty nebezné hody. A když sladké vánočky síní zavoněly, těte mámě do leta po kytíku melí. Čichá, čichá vláček, co to kolem voní? Rybník celý zmrzlý, nehnuté vůně zvoní. Synka let i v potuše, tamhle voní Vánoce. Máma dala do krabice upečené cukroví. Schovala ho co nejvíce, ta nikomu nepoví. A tak s tátou hledáme, večer tajně musáme. Vezmu baňku, druhou, třetí, strojím stromek, milé děti. Nakonec dám prskavky, co jsem dostal od tatky. A až stromek zazáří, bude úsměv na tváři. Až zazvoní zvoneček, rozsvítí se stromeček. Dálky leží dokola, maminka nás zavolá. Pojďte, děti, honem sem, dneska máme štědrý den. Thank you.
Ze všech nejsladší. Štěstí a lásku, radost a něhu, ať vám všem přinese vánoční sen. Mé přání najdete na vločce sněhu. Chyťte ji v dlani v ten štědrý den. Yeah.